ten posun lidem, který byl vlastně v 80. Mám tak necelých 5 000 a Facebook už mi další nepouští, takže mám vytvořenou fandovskou stránku a tam už se mi blíží další 1000, takže téměř kolem 6 000 a samozřejmě těch žádostí, které ještě jsem nedokázal uspokojit, tak je řádově taky stále několik stovek téměř každý měsíc. By to byl takový trošku podvod, kdybych to nechal asistentům a podobně. Samozřejmě, že formálně by to bylo možné, ale i pro mě osobně třeba je to daleko taková lepší zpětná vazba, když mohu s těmi lidmi vlastně komunikovat napřímo a nakonec, co by si mohl politik víc přát, než mít takovou přímou komunikaci vlastně s lidmi, s občany. A to různých názorů, protože ne všichni samozřejmě jsou příznivci a sociální demokracie ani Škromacha a někdy je to docela tvrdé. Pokud jsou to lidi, kteří komunikují věcně a mají prostě jiný názor, tak samozřejmě na to nějakým způsobem reaguju. Na druhé straně, pokud to jsou to vyloženě osobní výpady, tak víceméně je ponechávám do vzduchoprázdna, protože nemá smysl s někým polemizovat o tom, jestli jsem blbec nebo nejsem. Že? Předpokládám, že ještě do prázdnin bychom mohli stihnout Ostravsko a se Slávkem Jardákem ještě domlouváme jižní Čechy. Využívám třeba cesty autem, kdy mám řidiče, tak ať už přes mobil, anebo přes notebook. A stejně tak některá, řekněme, méně záživnější jednání, na kterých musím být a při té příležitosti třeba mohu komunikovat i s veřejností, ale i někdy zasedání v rámci Senátu, dříve sněmovny. Já myslím, že ta přímá komunikace je dobrá, dokonce jsou zajímavé i zpětné vazby, ale kdybych to sečetl, tak je to řádově v průměru asi hodina denně.